Tak znova jestli zabereš, že tam je 0. Všichni do toho, počkej to. Je tam 0. Super, nestopuj to. Bacha, dotýkáš se toho, Štěpane. Tak, dobrý. Teď nestopovat. Pojď, Máro. Tak pojď, nádech, zadání chytni. A pojď. Nahoru a pojď. Pojď, krátký, rychlý kroky, super, hezky to jde. Pojď, paráda, pojď, pojď, až za tu červenou svini. Tak, dobrý. Teď máš někde 10 metrů. Každý ruce než 120 kg.